bych poprosila naše hostesky. Velmi mladé. Který teda? Jo. Ona se ozývá trošku závisti. Totiž to my jsme přípitek neměli. No. Věřím tomu, že každý máte v ruce sklínku. Já si myslím, že to nebude přípitek jenom, že si ťukneme. Já bych poprosila paní ředitelku, která by určitě vám, budoucím absolventům, něco ráda řekla. Vážené paní kolegyně a vážení páni kolegové, vážení rodiče, dovolte mi, abych přispěla na vaše zdraví, abych přispěla na vaši zodpovědnost a přispěla na vaše štěstí a přispěla na vaši sílu, vaši